Krásný den, přátelé, vítejte u 19. epizody série Temné záhady, mýty, legendy a folklor. Podíváme-li se do světa folkloru a literatury, zjistíme, že mnozí z nejpamátnějších a nejděsivějších zloduchů mají něco společného. Jsou to všechno humanoidi, kteří měli zálibu v lidském mase. Čarodějnice v Jeníčkovi a Mařence, upíři jako Drákula, zlá královna, která chtěla sníst Sněhurčino srdce, a tím se dostáváme k dnešnímu tématu. Wendigo. Wendigo je kanibalské monstrum pocházející z folkloru původních obyvatel Severní Ameriky a stalo se základem moderního hororového žánru. Inspiroval filmy jako příhodně pojmenovaný Wendigo nebo třeba film Antlers, tedy paroží. Televizní seriály jako Supernature a Grimm mají epizody věnované Wendigu. Seriálové monstrum, milované i obávané Mordeo, mi připadá také jako inspirované Wendigem. A dokonce se toto monstrum dostalo i do videoher. Fallout 76 se odehrává v postapokalyptické Apalači, kde v lesích straší Wendiga. The Feeders – Dead Space byli inspirováni tímto stvořením a nezapomínejme, že Wendigo je také hlavním antagonistou ve hře Until Dawn, hororové hře o přežití Until Dawn, tedy do úsvitu. By the way, tahle hra mě fakt bavila. Ale i když všechna tato vyobrazení mají v sobě jádro přesnosti, kterým je kanibalismus, jsou docela velkým odklonem od folkloru, na kterém byly založeny, zejména zmíněné filmy. Proč se tolik z nich rozhodlo nahodit paroží na tohle stvoření, netuším. Zdá se, že paroží je děsivé. Víte, koncept Wendiga pochází od několika různých domorodých skupin v Severní Americe, domorodců z velkých planin a oblasti velkých jezer, stejně tak jako od lidí z prvních národů. Tyto skupiny, které všechny patří do algonkinské jazykové skupiny, sídlily v lesích východního pobřeží Kanady a v jejich okolí, v oblastech velkých planin ve Spojených státech a v oblastech velkých jezer v USA a Kanadě. Příběhy, které vyprávěly o Wendigu, se vůbec nepodobají těm, které se vyskytují v popkultuře, kterého obvykle zobrazovali jako příšeru a dávali mu parohy, tesáky a drápy, což z něj dělalo jakéhosi hybrida jelena a vlkodlaka. Jak jsem řekla, v určitých aspektech jsou přesné a obvykle ukazují Wendigo jako bývalého člověka, který jedl lidské maso. Ale proměna, kterou kanibal prošel v indiánské tradici, nebyla tak fyzicky dramatická. Domorodý autor Basil Johnston ve své knize The Manitou's The Spiritual World of the Ojibway, tedy Manitou, duchovní svět Ojibwayů, popisuje Wendigo, cituji, vyzáblý až vychrtlý, vyschlá kůže těsně obepínající kosti, s kostmi vyčnívajícími z kůže, poplavě šedou pletí smrti a očima zasunutýma hluboko do důlků vypadal Wendigo jako vyzáblá kostra, nedávno vytažená z hrobu. Jeho rty byly potrhané a zakrvácené, nečisté a trpící hnisáním masa. Wendigo vydával podivný a přízračný zápach hniloby a rozkladu, smrti a zkaženosti. Popsala bych to jako transformaci duše a mysli, srovnatelné s tím, že je posedlý zlým duchem. Již se nestará o přání a potřeby druhých lidí, dokonce ani o svou vlastní rodinu a přátele. Ve skutečnosti Johnston ve své knize také říká, že slovo Wendigo pochází ze slov jazyka Anishinaabe Wendigo, což znamená výhradně pro sebe. Jediná věc, po které Wendigo touží, je jíst lidské maso a nestaral se o to, kdo další by mohl být ovlivněn uspokojováním jeho chutě. Možná se ale ptáte, odkud se tyto chutě berou. Jsou Wendigové lidé, kteří se prostě jednoho dne spontánně rozhodnou sníst člověka? Jde o nějakou infekci? Mozková houba, která z nich udělala zombie? Skutečná odpověď je ve skutečnosti ještě temnější. Alespoň podle mého názoru tato chuť pocházela z hladovění.
Pokud byl někdo mizerný lovec, nebo pokud byla zima a zvířata byla hůře k sehnání, mohl se uchýlit k pojídání vlastních příbuzných. Průzkumník z 19. století jménem John Tanner, který měl přezdívku Bílý indián a žil s kmeny Ojibwayů a Čipevajů 30 let, popsal přesně tento scénář, který se stal někomu z jeho lovecké skupiny. Tanner popsal pachatele jako poměrně bezvýznamnou osobu a chudého lovce a řekl, že tento jedinec snědl svou vlastní ženu z hladu a že indiáni ho tehdy chtěli zabít, protože nebyl hoden života. To nás přivádí k dalšímu důležitému bodu, který je pro tradici Wendiga zásadní. Od chvíle, kdy jste si poprvé ukousli kus lidského masa, s vámi vaši kmenoví kolegové nechtěli mít nic společného. A myslím, že se všichni shodneme na tom, že je to pochopitelný postoj. Pokud byl někdo ochoten zradit svou vlastní ženu nebo děti a sníst je, aby přežil, nemůžete mu věřit, že se nepoohlédne po někom jiném z kmene. Jak již bylo řečeno, když vezmete v úvahu situaci, ve které někteří z těchto lidí byli, když vydrželi dny, ne-li týdny, aniž by se najedli a umrzly jim zadky, jsou to jedny z nejdrsnějších podmínek, kterým mohou lidé čelit. A nikdo z nás, kdo sedí ve svých vytápěných domech s bederními opěradly za zády, si nedokáže představit, kde by bylo naše duševní zdraví, kdybychom byli vrženi do této pozice. A jsem ochotna se vsadit, že alespoň jeden z vás by byl natolik zoufalý, že by sežral svou babičku. Statisticky je to prostě fakt. Side note, nejeste svou babičku. Babičky jsou tuhé a nemají velkou nutriční hodnotu. To jsme zjistili už v původní verzi Červené karkulky. Za společenským vyhoštěním se však skrývalo víc než jen otázka důvěry. Věřilo se, že každý, kdo konzumuje lidské maso, nikdy nebude schopen s tím přestat. Byli by postiženi touhou, kterou by nikdy nemohli plně uspokojit jakýmkoliv jiným jídlem. Možná je to zvláštní srovnání, ale pokud chcete vidět tento fenomén v akci, čtvrtá série seriálu It's Always Sunny prozkoumala velmi podobný koncept. Epizoda nebyla založena na folkloru Wendigo, ale když Frank oklame Charlieho a Dee tak, že si mysleli, že jedli lidské maso, začnou ztrácet rozum a bez ohledu na to, čím se snaží naplnit své žaludky, není to tak uspokojivé jako lidské maso. Je pravda, že jsme se později v epizodě dozvěděli, že údajné lidské maso bylo ve skutečnosti jen mýval a jejich neukojitelný hlad byl pravděpodobně důsledkem tasemnic, ale tento fenomén hladu byl pro domorodé Američany skutečným problémem. Existuje velmi zajímavý rozhovor se stařešinou kmene Cree, kde tuto myšlenku rozvádí. Zde je přímá citace. A když se člověk dostane do tohoto stavu, už to není obyčejný člověk. Nevadí mu, jak je to kruté a časem, když jí znovu a znovu, když jí lidské maso, znecitlivý. Nemá už žádné city. A jeho srdce se stane ledem. Není v něm žádný soucit, žádné právo, žádné lidské bohatství. Maso je to jediné, co se počítá. Takže, jak vidíte, Wendigo má o něco více vestev než jen velké děsivé monstrum, které požírá lidi. Jde o zkušenost duše. Korupce, která se zrodila z chamtivosti, zoufalství nebo šílenství a ne z vylévání radioaktivního odpadu na posvátné domorodé pohřebiště, jak nás naučil Hollywood. Jistě příběhy o Wendigu se vyprávěly, aby lidi vyděsili, ale nejen za tímto účelem. Konečným cílem nebylo dát někomu pocit děsu, tyto příběhy vás měly také něco naučit a varovat, že bez ohledu na to, jak hladoví a zoufalí jste, dokonce i uprostřed zimy, nikdy byste se neměli uchylovat k pojídání svého vlastního druhu. Pokud to uděláte, už nikdy nebudete stejní a buď vás váš kmen opustí, nebo vás budou chtít uštvat, zabít a upálit. Protože jediný způsob, jak skutečně zabít Wendiga, je oheň. Vaše šaty, vaše krev, vaše tělo a zejména vaše srdce, o kterém se věřilo, že se proměnilo v led, by se proměnilo v popel.
Dalším možným ponaučením, které tyto příběhy nesly, bylo, že povinností lovce je nezabíjet více zvířat, než je nutné. Protože by to mohlo dostat kmen do zoufalé situace, kdy jíst lidi byl jediný způsob, jak přežít. Mylné představy o Wendigu však nezačaly na velkém plátně. Všechno to vlastně začalo první povídkou, která o něm byla kdy napsána. A jejímž autorem byl v roce 1910 Algernon Blackwood, jehož jméno by vás mohlo zaujmout, bylo totiž použito ve hře Until Dawn, která se odehrává na hoře Blackwood. Příběh, který Algernon napsal, je však možná ještě děsivější než hra. A já se o něj s vámi podělím. Tento příběh sleduje loveckou skupinu, která se vydává do kanadské divočiny hledat losy poté, co se řada místních obyvatel vrátila ze svých vlastních loveckých výprav a tvrdila, že obvyklá loviště jsou překvapivě bez jakékoliv divoké zvěře. Pozor, spoiler, cesta této lovecké skupiny do divočiny se ukázala být stejně bezvýsledná jako cesta všech ostatních. Ale místo masa se alespoň jeden z nich vrátil s fascinujícím příběhem. Skupinu tvoří čtyři lidé. Doktor Cathcart, jeho synovec Simpson a dva průvodci Hank Davis a Joseph DeFago, kteří byli přáteli po celá desetiletí. Měli s sebou také domorodého přítele, jmenoval se Punk a byl zodpovědný za vaření a péči o tábor, zatímco hlavní skupina byla venku a hledala kořist. Poté, co stráví celý den v divočině, aniž by našli jedinou losí stopu, zvažují čtyři muži prozkoumat oblast na druhé straně jezera, u kterého se utábořili. Ale jeden z nich, Joe DeFago, se této myšlence zpočátku brání. Nevysvětluje proč, ale ostatním třem mužům je jasné, že se celé jeho chování změnilo poté, co s tímto nápadem přišli. Bez ohledu na to, trvá na tom, že se v těch zatracených lesích ničeho nebojí a řekne dvěma méně zkušeným mužům, doktorovi a Simpsonovi, ať si trochu odpočinou, aby byli připraveni na zítřejší cestu. Pokračujeme dalšího rána. Lovci opustili tábor už v 8 hodin, Hank a doktor sledují stopu, která vede na západ, zatímco DeFago a Simpson vyrážejí na kánoji mířící na východ a je to právě druhá dvojice, kterou budeme sledovat. Zatímco jeli asi 50 mil přes jezero, dozvídáme se, že je to Simpsonova vůbec první lovecká výprava a že toho ví velmi málo o tom, jak se pohybovat v divočině, takže je zcela závislý na DeFagovi, pokud jde o navigaci, lov a přežití. Není to skvělá pozice, ale zkušený lovec DeFago je vynikající chlap. Po cestě vzdělává Simpsona, jak jen může, a když dorazí na místo určení, vysvětlí mu, jak se dostat zpět do tábora pro případ, že by se rozdělili. A tak poté, co strávili další den neúspěšným hledáním losů, se oba otábořili a užili si příjemnou noc se svými příděly jídla, kouřením tabáku a zpěvem balad u ohně. Když tu náhle, uprostřed všeho toho veselí, se DeFago hlas stiší téměř na šepot. Což samo o sobě stačilo k tomu, aby Simpson stuhl strachy. Pak DeFago vstal, přičichl ke vzduchu a ukázal směrem k jejich kánoji. Simpson sledoval, jak se DeFagovi oči rozšířily a barva opustila jeho tvář. Pošeptá svému průvodci. Hej, děje se něco? DeFago však opět popírá svůj strach z divočiny a místo toho obvinil píseň, kterou zpívali z toho, že vyvolala špatné vzpomínky. Jak si asi dokážete představit, DeFago popíral svůj zjevný okamžik paniky, což neskušeného Simpsona učinilo ještě paranoidnějším. Co by mohlo být tam venku, že to zkušeného průvodce divočinou tak vyděsilo? Byli tam nepřátelští domorodci, divoká zvířata, lesní požár na obzoru? Ale protože to nevypadalo, že by měl dostat odpověď, Simpson připsal výraz hrůzy a bledosti triku světla ohně a tiše se sám pro sebe zasmál té legrační historce, kterou bude moci vyprávět, až se vrátí domů. Simpson si však neuvědomil, že jeho smích byl znamením, že strach stále číhá v zákoutích jeho duše, že je to jen trik, který konvenční člověk hraje sám na sebe, aby přesvědčil sám sebe, že jeho strach je jen výmysl. A právě když se Simpson začal uklidňovat, DeFago se ho zeptal. Necítil si nic neobvyklého, že? A Simpson řekl, že ne.
Když se pak Simpson zeptal na stejnou otázku, DeFago to popřel a znovu obvinil píseň z toho, že ho rozrušila. Po této chvíli se oba muži odebrali ke spánku v jejich stanu a ujistili se, že budou blízko u sebe, aby se zahřáli a byli v bezpečí. Jen o několik hodin později byl Simpson znovu probuzen, slyšel šumění větru, vlny jezera a DeFaga, jak vzliká s přikrývkou přitisknutou k ústům tak, aby své vzliky utlumil. Simpson se natáhl k DeFagovi, aby ho zkontroloval, ale ani to, že s ním třásl nebo na něj mluvil, mu nepřineslo odpověď. Pak se podíval směrem k otvoru stanu a všiml se něčeho zvláštního. DeFagovi nohy byly venku v mrazivém chladu, jako by se ho něco snažilo vytáhnout. Simpson začínal být nervózní, ale jeho průvodce stále ignoroval nebo neslyšel jeho prosby o odpovědi, takže neskušenému vysokoškolákovi nezbývalo nic jiného, než se zbalit a pokusit se znovu usnout. Pokus je zde však rozhodujícím slovem. Mezi podivnostmi kolem táboráku a probuzením DeFagem, mužem, který ho měl chránit, a jeho vzliky, se Simpson nedokázal uvolnit a události následujícího rána jeho duševní stav jen zhoršily. O několik hodin později ho totiž probudil prudký pohyb. DeFago se teď fyzicky třásl a choulil se k Simpsonovi, aby se ochránil a snažil se dostat pryč od vchodu do stanu, jako by na něj něco nebo někdo čekal venku. V tu chvíli Simpson uslyšel hlas, který se nepodobal žádnému, který kdy slyšel. Byl drsný a důrazný, ale také poněkud sladký a zakřičel tři slabiky. DeFago. Než Simpson stačil zpracovat, co slyšel, DeFago vyskočil na nohy a vyběhl ze stanu, jako by neměl kontrolu nad svým tělem. A pak vykřikl. O, mé nohy z ohně, mé hořící nohy z ohně. Ach, jaká je to výška a ohnivá rychlost. A najednou byl DeFago pryč, spolu s jakýmkoliv hlukem. Jediné, co po něm zůstalo, byl podivný zápach, o kterém musel večer předtím mluvit. Simpson se snažil sledovat svého průvodce, ale byl naprosto nepřipravený a věděl, že se nejprve musí pořádně připravit a nasnídat, pokud to má udělat správně. A tak poté, co zhltnul trochu slaniny, která mu trochu vyčistila mysl, popadl pušku a začal sledovat stopy muže, o kterém se modlil, že je stále naživu. A ku podivu si všiml, že stejným směrem vedou i zvířecí stopy, kterému zvířeti patřili, netušil. Ještě podivnější bylo, že po několika kilometrech cesty si Simpson všiml, že se DeFagovi stopy mění. Jejich krok se prodlužoval, rostl do nelidské délky 18 stop od sebe a otisky se zvětšovaly a stávaly kulatějšími, jako by se DeFagovi nohy proměňovaly. Najednou však otisky zmizely úplně a stopa skončila. Simpson prohledal 100 metrů všemi směry a volal na DeFaga, dokud mu hlas neochraptěl. Pak z ničeho nic uslyšel DeFagův hlas, jak nad ním volá a křičí o svých ohnivých nohách. Simpson pokračoval ve svém pátrání celé hodiny, ale bez úspěchu. A když slunce začalo zapadat, neměl jinou možnost, než se vydat zpět do tábora, sám a paranoidnější než kdy předtím. V jeho mysli byla každá praskající větvička tajemným stvořením, které se vracelo, aby na něj zaútočilo. Každý poryv větru zněl jako šepot přicházející zpoza stromu. Celou cestu zpátky měl pocit, že ho někdo sleduje, ale vrátil se do tábora právě včas, aby rozdělal oheň dřív, než slunce úplně zapadne. A zůstal u ohně celou noc. Dával si pozor, aby se byť jen nepřiblížil k tomu, aby vyhasl a nikdy nepustil pušku z ruky. Když druhý den ráno vyšlo slunce, rychle se vydal na svou domovskou základnu do tábořiště, kde čtyři lovci zanechali svého nejlepšího přítele Panka. Řekla jsem nejlepšího přítele? V tomto příběhu není nic, co by naznačovalo, že byl jejich nejlepším přítelem. Ve skutečnosti se k němu chovali jako hovada. Simpson si vzpomněl na DeFagovy rady, jak najít jejich kánoj a že jejich tábor je na západě a pádloval přes jezero, dokud slunce opět nezapadlo. A zanechalo ho v naprosté tmě, plovoucího uprostřed jezera. Naštěstí pro Simpsona se jeho strýc a strýcův průvodce Hank už vrátili a rozdělali oheň. A právě tento malý plamen na míle daleko se stal jeho polárkou a dovedl ho do bezpečí, alespoň prozatím. Simpsonova kánoe narazila na břeh kolem půlnoci a jeho volání o pomoc zleknutím probudilo zbytek lovecké skupiny.
Pomohli mu vstát a pak se dostat k ohni. A tehdy mužům vyprávěl o děsivých událostech posledních dvou dnů. Jak se dalo očekávat, ostatní lovci byli k jeho příběhu skeptičtí a předpokládali, že intenzita rozlehlé a osamělé divočiny ovlivnila jeho mysl. Všichni se ale shodli na tom, že se pokusí Defaga vypátrat. V první řadě se však Simpson potřeboval vyspat. Jeho strýc, doktor, mu tady píchl injekci morfia a mladík dalších 6 hodin spal jako zdrogované dítě. Když se Simpson probudil, vedl svého strýce a jejich dalšího průvodce Henka přes jezero zpět do jeho Defagova tábora, který vypadal nedotčený od doby, kdy tam byl naposledy. Pak strávili celý den neúspěšným hledáním Defaga a dohodli se, že stráví hledáním ještě jeden den, než se budou muset smířit s tím, že jejich společník je na dobro pryč. Když muži odpočívali u táboráku, Hank jim řekl o Wendigovi, ale všimněte si, že jeho popis se jen stěží podobá stvoření z indiánských legend. Místo toho, aby byl tento stav způsoben kanibalismem, řekl: Wendigo je stělesněné volání divočiny. Hlas se prý podobá všem drobným zvukům buše, větru, padající vodě, zvukům zvířat a tak podobně. A jakmile ho oběť uslyší, je samozřejmě na dobro pryč. Navíc se říká, že jimi nejzranitelnějšími místy jsou nohy a oči. Nohy pro touhu putování a oči pro touhu po kráse. Ubohá oběť se pohybuje tak strašlivou rychlostí, že krvácí pod očima a pálí jí nohy. Až odpadnou a vytvoří se nové, přesně takové, jaké má on. A ti, kteří dávají pozor, si vzpomenou na proměnu Defagových stop, které Simpson sledoval několik dní předtím. Poté, co tohle Hank vysvětlil, doktor a jeho synovec mlčeli jako vždy a přemýšleli, jak dlouho jim zbývá, než se na ně Wendigo zaměří. Pak, bez jakéhokoliv varování, se Hank postavil a začal křičet. Tak hlasitě, jak jen mohl. A zatímco na něj jeho společníci zírali s vytřeštěnýma očima a ústy do kořán, ozval se zhora jiný hlas. Byl to Defago, který znovu vykřikoval ta strašlivá slova o tom, že mu hoří nohy. Pak se ozval zvuk těžkého předmětu, který s žuchnutím dopadl mezi stromy na zem. Pak zaslechli zvuk kroků křupajících ve sněhu a těsně za světlem táborového ohně se vynořila tmavá postava, pohybující se, jako by byla ovládána špagáty. V mžiku postava vyběhla k Simpsonovi, jako by se na něj chystala vrhnout, ale místo toho Simpson spatřil tvář Joea Defaga, která se k němu blížila. Tady jsem, šéfe Simpsone, slyšel jsem, jak mě někdo volá. Ale skupina okamžitě poznala, že i když to, cokoliv to bylo, vypadalo jako Joe, ve skutečnosti to nebyl on. Zdálo se, že kůže na jeho tváři je uvolněná a visící a cítili pach toho hnilobného zápachu, který Simpson musel cítit před několika dny. Bylo to, jako by někdo měl na sobě Defagu v obličeji jako masku, ale všichni se báli zjistit, co je pod ní. Hank, který byl očividně otřesen pohledem na svého přítele v tomto stavu, se na doporučení lékaře lehl do stanu, ale dál sledoval jejich návštěvníka z dálky, a když se tento druhý Joe posadil, Hank zvolal: O bože, podívejte se na jeho nohy. Během několika vteřin se Simpson ohlédl a uviděl dvě kulaté černé hmoty na místě, kde by měly být Joeovy boty. Ale než se jeho oči stačily pořádně zaostřit, doktor se vrhl na Joea a snažil se mu zakrýt nohy dekou. Pak Joe, jehož tvář se skřivila do něčeho opravdu děsivého, řekl: Teď si to viděl taky. Viděl si mé ohnivé, hořící nohy. Hank za ním chtěl běžet, ale doktor ho srazil k zemi, protože věděl, že by ho potkal stejný osud jako Joea, kdyby vstoupil do stínu. O necelých 10 vteřin později zaslechl v dálce výkřiky svého bývalého průvodce, jako by jim vzlétl nad hlavu a pak utichl úplně. Najednou se svět vrátil do normálu. Nebyl cítit žádný zápach ani slyšet žádný zvuk. Kromě praskání a kouře z táborového ohně, který doktor Cathcart udržoval při životu celou noc, zatímco Simpson a Hank spali ve stanu, aby se jim vrátil zdravý rozum. Když druhý den ráno vyšlo slunce, skupina zamířila zpět do svého tábora a každý se s tou situací vypořádal trochu jinak. Hank, který je popisován jako nejprimitivnější z nich, se vzpamatoval nejrychleji, ale stále nevěděl, co si má myslet o tom, co viděl.
Doktor, který je nejcivilizovanější, se nikdy doopravdy nespamatoval a měl problém smířit se s událostmi noci vzhledem k tomu, co si myslel, že ví o světě. Pak tu byl Simpson, který možná zažil největší trauma, ale jako nejmladší a nejduchovnější z nich byl také nejotevřenější možnostem. Domníval se, že ať už to bylo cokoliv, co Joea posedlo, muselo to být prehistorické. Zlá přítomnost, která děsila svět již v pravěku a nějakým způsobem přežila pokroky lidstva. Ale tento příběh ještě neskončil, protože poté, co se tři muži vrátili do svého tábora, nebylo po Punkovi ani stopy. Místo toho tam ležel u popela z táborového ohně Defago, nebo alespoň to, co z něj zbylo. Mysl toho chudáka byla očividně zlomená. Nedokázal si vzpomenout na nic z posledních dnů ani na svůj předchozí život. Na jeho tváři nebyl vůbec žádný výraz. Strach, přivítání nebo poznání. Zdálo se, že neví, kdo ho objímá, nebo kdo je ten, kdo ho krmí, zahřívá a promlouvá k němu slovy útěchy a úlevy. Opuštěný a zlomený, úplně mimo dosah lidské pomoci. Něco, co tvořilo jeho individualitu, navždy zmizelo. Sotva souvislý a mluvící jako idiotské dítě. Autorova slova, ne moje. Si Defago dál stěžoval na své pálící nohy, ale tentokrát jeho stížnosti dávaly smysl. Protože na jeho nohách byly velmi vážné omrzliny. A zdálo se, že mu v poslední době krvácely oči. Skupina neměla nejmenší tušení, jak se jejich přítel dostal zpět do tábora dříve než oni, vzhledem k tomu, že neměl kánoji a musel by urazit více než 100 mil kolem jezera na nohou. Ale ulevilo se jim, když ho znovu viděli, i když v tomto poškozeném stavu. Ale pořád ještě netušili, kam se poděl Punk. Ukázalo se, že když byl v táboře a čekal, až se vrátí lovecká skupina, zahlédl Defaga, jak klopítá k němu. A když se k němu Punk přiblížil, aby mu pomohl, ucítil záman stejného zápachu, který pronásledoval Joea od začátku jejich cesty. Domorodec okamžitě věděl, co je to za zápach a okamžitě se otočil, aby se vydal domů. Takto mohl reagovat jen někdo, komu v žilách koluje domorodá krev. Hrůza celé jeho rasy bylo to, co ho pohánělo. Věděl, co to všechno znamená. Joe Defago viděl Wendiga. A z lítosti oznamuji, že jen několik týdnů po tomto incidentu, aniž by mu zůstala mysl nebo duše, která by obývala jeho tělo, Joe Defago zemřel. Takže dnes jsem na vás hodila spoustu informací, ale chtěla bych odpovědět ještě na jednu otázku, která bez pochyby přetrvává někde vzadu v myslích některých lidí. Je Wendigo skutečný? A odpověď je tak trochu. Ale je třeba zdůraznit, že rozhodně neexistoval v podobě, v jaké ho ukazovaly filmy, seriály, knihy nebo videohry. Není to tak, že by někdo snědl lidské maso a pak se proměnil v 9 stop vysoké monstrum s parohy a drápy. Zopakujme si, že transformace probíhala uvnitř a jakékoliv fyzické abnormality byly obvykle výsledkem podvýživy, což bylo často to, co vedlo ke konzumaci lidského masa na prvním místě. Ne pokaždé. Byli tam nějací psychopaté jako Swift Runner, který byl prvním mužem, který byl legálně oběšen v kanadské Albertě poté, co úřady zjistili, že snědl svou ženu a děti. Ve většině scénářů však byli pachatelé ve velmi špatném zdravotním stavu. Šedá kůže, vyzáblé tváře, přetrvávající zápach hnícího masa. To je to, co se stalo hladovějícímu člověku, který se uchýlil k pojídání lidí, a naprostá míra zoufalství, které cítili, stejně jako hrůza z jejich vlastních činů, pak mohly být tím, co zlomilo jejich mysl. Ne zlí duchové. Ale tato neochvějná víra ve Wendigo, a to jak ze strany domorodých Američanů, tak Evropanů, kteří mezi nimi žili a tvrdili, že tyto tvory viděli na vlastní oči, vedla k vytvoření lékařského termínu Wendigo psychosis, tedy Wendigova psychóza, který oficiálně uznává americká psychologická asociace. Popisován je jako závažný syndrom vázaný na kulturu, který se vyskytuje mezi severními algonkinskými indiány žijícími v Kanadě a na severovýchodě Spojených států. Syndrom je charakterizován bludy, že je jedinec posedlý masožravým monstrem Wendigem a projevuje se příznaky včetně deprese, násilí, nutkavé touhy po lidské mase a někdy i skutečného kanibalismu.
Je pravděpodobné, že skutečně existovali lidé, kteří z toho či onoho důvodu ztratili rozum nebo duši a uchýlili se ke kanibalismu jako ke způsobu, jak přežít. A takové případy vedly ke zrodu legendy o Wendigu. Ale nepřekvapilo by mě, kdyby existovali zoufalí jedinci, kteří slyšeli tyto příběhy a cítili, že jejich duševní stav upadá do šílenství, kteří by možná věřili, že se stávají Wendigem a začali hrát svou roli, čímž by vytvořili sebe naplňující se proroctví. Jinými slovy, víra ve Wendigo mohla způsobit vznik dalších Wendigů. Nechci, aby tato interpretace byla mylně vykládána jako delegitimizace víry původních obyvatel Ameriky. Slovy Sokrata, vím, že nic nevím. Ale v moderním světě, kde máme mnohem pokročilejší chápání duševního zdraví, se zdá, že se to mohlo stát. Ale ráda bych slyšela váš názor. Myslíte si, že Wendigové byli skutečně výsledkem duší posedlých zlými duchy? Nebo to byli jen zoufalí lidé, kteří ztratili pojem o realitě a morálce? Dejte mi vědět do komentářů. Díky, že jste dnes poslouchali a příští týden se těším na slyšenou. Do té doby si mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!